BlackBerry byla donedávna značka, která byla určená jen pro vyvolené. Tedy ne, že byste si mohli telefon koupit pouze na pozvánku jako kdysi u OnePlus, ale pro vyvolené tím, že telefon běžel na vlastním operačním systému, který byl hodně cílen na firemní klientelu a moc her jste si na něm neužili. Zhruba před rokem ovšem BlackBerry přesedlalo na operační systém Android a vypustilo do světa mega úspěšný telefon Key One. Jestli jste jeho původní recenzi neviděli, tak se tady hned klikem nahoru na ní můžete mrknout. No a vy ostatní se zatím přihlašte tady dole tlačítkem odebírat k odběru našeho kanálu. Tak teď už ale jdeme na recenzi BlackBerry Key 2. Začnu tím, co je vidět hned na první pohled, a to je klávesnice. Na trhu totiž nenajdete žádnou jinou známou značku, u které byste našli hardwareovou klávesnici, no a pokud takovou klávesnici vyžadujete, tak určitě si zvolte BlackBerry Key 2. Oproti původnímu Key 1 je nově klávesnice matná, ale hlavně daleko větší a díky se tomu na ní fakt líp píše. Samozřejmě za předpokladu, že jste na takovou klávesnici ovšem zvyklí. Jinak vám to bude trvat zhruba cca týden se přenaučit zase zpátky na tyhle klávesy. Počítejte však s tím, že pro ovládání jednou rukou to určeno opravdu není. Výhodou pevné klávesnice je, že si můžete na každou klávesu namapovat spuštění libovolné aplikace. Nově však k dispozici i tady tohleto tlačítko s těma 9 tečkama, zvané Speed Key, díky kterému můžete ten daný povel, který máte na tu klávesu namapovanou, pustit i uvnitř jiný aplikace a nemusíte se vždy vracet zpátky na homescreen, jak se to musí dělat u Key 1. Sympatický je, že klávesám můžete dávat i makropovely, pokud to samozřejmě ta aplikace podporuje. No a například, když si tady vezmu klávesovou zkratku L, podržíte ji, nastavíte si ji, tak se nám otevře například aplikace e-mailu a pošle se hned e-mail Lubošovi. Zapínací tlačítko se přestěhovalo z levé strany napravou, přesně tam, kde to mají i ostatní telefony. Samozřejmostí je i přítomnost takzvaného convenience tlačítka, na které si můžete naprogramovat opět nějakou zkratku, která může být jiná, například když jste doma, nebo jiná, když jste třeba v autě. Na protější straně najdeme slot na SIM kartu a paměťovou kartu, no a tím pádem si dejte pozor, protože tento telefon není duální. Opravdu to jsou dva sloty, jeden na paměťovku, druhý na SIM kartu. Na duální variantu je potřeba si ještě chviličku počkat, ale bude se vyrábět také. Máme odhad, že zhruba týden 14 dní po uvedení Key 2 přijde i duální varianta. Po konstrukční stránce ten telefon zhubl 12 gramů a na tloušťce zhubl 1 mm, což se sice může zdát jako nepatrná hodnota, ale celkově je to prostě 10%. Display zůstal u Key 2 stejný, a to 4,5 palce, vyroben technologií IPS s netypickým poměrem stran 3:2. Pokud jste tedy uživatel, který se hodně dívá na videa nebo projíždí Insta Stories, tak se připravte určitě na to, že budete dost otrávení. Většina videí je dnes ve formátech 16:9 nebo třeba ještě 4:3 a ať tak či tak vždycky uvidíte někde černé rámečky. U Insta Stories je to tam ještě horší, protože tam jednoduše část obrazu bude uříznutá a neuvidíte ji. Co mi dál ale vadí, je světelnost displeje, která je oproti původnímu Key 1 se zdá mi aspoň nižší, což se samozřejmě projevuje i na přímém slunečním osvětlení. Naopak potěší funkce Privacy Shade, pokud jste v prostředí, kde je kolem moc zvědavých očí, nebo redaktor, který umožní začernit citlivé informace při vyfocení obrazovky dříve, než právě tohle to třeba někomu odešlete. Na co žehrali majitelé původního Key 1 byl slabší poměr ceny a výkonu, protože po nějaký době používání se telefon už zcela slušně zadýchával. U Key 2 inženýři problém vyslyšeli, no a vybavili jej procesorem Snapdragon 660 v kombinaci se 6 GB RAMky a 64 GB je určeno pro vaše uživatelská data, což vyneslo telefonu v AnTuTu benchmarku jednou tak vyšší skóre v podobě 139 000 bodů. To, že BlackBerry nevybavuje Key 2 nejvyšším Snapdragonem 845 má svůj důvod v delší výdrži na jedno nabití.
se Snapdragonem 660 v kombinaci s 3500 mAh baterií se totiž můžete spolehnout, že se dostanete bez problémů na 2 dny provozu. No a pokud by přece jen někomu ta baterka došla dřív, k dispozici je Quick Charge 3.0, který tu baterku dobije na téměř 50% za cca půl hodinky. No a pokud by ještě i tohle bylo někomu málo, tak můžete využít takzvaný boost mod, který naprosto minimalizuje spotřebu telefonu a nabije ho ještě rychleji. BlackBerry Key 2 používá sestavu duálních 12-megapixelových fotoaparátů, přičemž druhá čočka je zoomová pro dvojnásobné přiblížení a využití v portrétním režimu. Nebudu chodit dlouho kolem horký kaše, tenhle ten telefon rozhodně není fotomobil. Často stisknete totiž spoušť, no a modlíte se, jak dopadne výsledná fotka. Některé scény jsem fotil třeba 5x, než se mi podařilo udělat fotku, s kterou bych byl aspoň trošku spokojený. Dynamický rozsah, ten je vyloženě slabý, fotky nejsou moc ostré a často se dostaví i poměrně značný šum. Tomu by se možná dalo předcházet díky HDR-ku, díky stohování fotek na sebe, no ale výsledek, ten je takovej rozpačitej, protože detaily jsou dost slitý. Za mě tedy doporučuji HDR-ko rozhodně vypnout, fotky trochu podexponovat, no a pak použít aplikace, jako je třeba Snapseed, a tam vytáhnout stíny. No ale nebojte se, horších fotek můžete dosáhnout ještě s tím předním fotoaparátem. Tam se mi ostrou fotku nepodařilo udělat skoro vůbec. Jedinou pozitivní vlastností na foťáku je fíčurka, kdy při dotknutí se čtečky otisků prstů, tak fotku rovnou ukládáte do tajného trezoru. Nemohu říci, že Key 2 je vyloženě tragický na focení, ale přece jen při startovní ceně 17 000 korun by člověk očekával od foťáku trošku víc. Tam, kde BlackBerry ovšem vyniká, je software, protože se jedná o jeden z nejzabezpečenějších telefonů na trhu. Díky častým bezpečnostním aktualizacím Androidu 8, ale zejména vlastní aplikaci D-Tag, si můžete být jisti, že veškeré zabezpečení telefonu i dalších aplikací máte jasně pod kontrolou, a to třeba i včetně použití kamery nebo právě přístupu k GPSce. Další nativní aplikací je BlackBerry Hub, který budete buď milovat, nebo ji nebudete používat vůbec. Já osobně jsem ho teda vypnul. Je to aplikace, v které se vám soustředí veškeré notifikace. Nemusíte takyž mít nepřehledných tisíce notifikací, ale můžete mít právě přehledně na jednom místě. Pozor si jen dejte na nastavení různých messengerů, YouTube studií a podobně, kde je potřeba notifikace si naopak vypnout, aby se vám neduplikovaly. Kdybych měl BlackBerry Key 2 shrnout, tak za cenu kolem 17 000 bych jej doporučil těm, kteří opravdu vyžadují fyzickou klávesnici, chtějí zefektivnit svou práci při psaní zpráv či e-mailů a požadují přístroj, který vydrží opravdu dlouho nabitý. Pro ty, kteří chtějí pěkně vypadající fotky, sledovat videa, koukat na Instastories a všechno další, co dnes prostě multimediální přístroj nabízí, vy se asi pohledněte po jiném telefonu. No schválně mi zkuste napsat, co říkáte na nový BlackBerry vy. Podívejte se se mnou ten váš názor dole pod videem v komentářích. No a jestli se vám tohle video líbilo, tak nezapomeňte mu dát like, sdílení a samozřejmě i odběr našeho kanálu, protože jedině tak už vám žádný další video neunikne. To je pro dnešek všechno. Já vám hrozně moc díky za sledování, no a budu se těšit, že se uvidím příště. Jmenuji Petr, hora mobil.cz a čau u dalšího videa.